A mně se líbá ta věta, jak říkal, divili byste se, jak málo stačí tady u těch starých vrtulníků, aby se zhasl motor. Říkám, Je co jede za nama? Taxík. Civilista. Taxík, no to není civilista, to je taxík. To byl nádherný tohle, já se mám otáčel. Sorry, Ruša, sorry. A hlavně, že jsem ho netrefil. A to bylo dost pěkné. Ty vole, celý zásobník z ČZT a poslední hrnou do hlavy. Tak, zamlouvám se, fuj. Pořád, pořád. Ty jsi medic. Tam to je pravda. Tam to je na mě, vidu.